Radek Kudela vyhrál v prvním kole 6-1, 6-3. Můžeme poprosit o zhodnocení zápasu? Tak od prvního gemu jsem byl nervózní, protože byl můj první future. Ale tak dalo se to hrát normálně, tak soupeř nebyl zase nějak moc silný. Takže to bylo dobrý. 6-1 výhra, poměrně jednoznačná. Co rozhodlo? Soupeř spíš, který se na to vysral. Takže dá se říct, že psychika nehrála roli. Ne. Píš soupeř tam hrá velkou roli.